Ahoj, milovaná kotvičkářská rodinko, a vítejte u dnešního výkladu. Jsem Lení M, maminka trojčátek z hor, co skrze kotvičky spojuje magičnou a praktičnou s kapkou pohody. A toto je můj hygge vesmír, kde je vše tak, jak má, a hlavně, kde je každá žena hvězda. Dnes se v rámci mini výkladu budeme zaobírat otázkou, jak to všechno dopadne. Výklad je kolektivní a samozřejmě nadčasový a přeji si ho pro vás prostředkovat jako takové jemné povzbuzení a ujištění na vaší cestě, ať už se ptáte na cokoliv nebo zrovna prožíváte cokoliv. Hned na začátku musím říct, že slavíme obrovský milník tady na kotvičkách, alespoň pro mě, protože kotvičky právě dnes na den svatého Patrika, kdy toto video nahrávám, tak slaví čtvrté narozeniny, jupí! A já jsem se pro vás připravila takové poděkování v podobě dvou dárků, a ten první dárek je sleva 30% na moji e-knihu Měsíc plný kouzel, kde po dobu 30 dní děláme společně výklady, respektive najdete v té e-knize společně s afirmacemi. Je to takové moje malé poděkování, a pokud zadáte kód JARO24 do objednávkové stránky, tak dostanete právě tuto 30% slevu a všechno to platí do 21. března. Já říkám, jedná se o první dárek a ten druhý vám představím zase za nějakou dobu, takže bude mi obrovskou ctí, pokud vás tento dáreček takto zaujme. Moc si toho vážím, a samozřejmě pokud budete chtít jít po dnešním výkladu do hloubky, e-kniha je právě velmi ideální, protože já jsem ji tvořila na základě vašich podnětů, kdy ženy mi psaly, že by rády pokračovaly z toho soukromého osobního výkladu dál a chtěly by nějakým způsobem navázat, potřebovaly jemné vedení, takže právě proto je tady ta e-kniha, kdy se každý den máte možnost zakotvit, udělat si takovou magickou kotovičku pohody. Samozřejmě k dispozici mám pro vás i další dárečky, ať na ladění se na pohodu, ať už jsou měsíčníky s výkladem meditace, jiná e-kniha o tom, jak na životní pohodu, jak si ji vychutnat, nebo jaké vychytávky dělat tak, aby se člověk zakotvil. Samozřejmě mám pro vás i 7 kouzelných výkladů, čili jeden na každý den v týdnu. Takže pokud vás toho něco zaujme, bude mi obrovskou ctí, a vše najdete u mě na webu. A samozřejmě, pokud se vám dnešní výklad bude líbit, velkou radost mi udělá a úsměv vytvoří váš like, odběr nebo komentář. Takže děkuju za vaši pozornost, že jste tady se mnou byli tady v tom delším úvodu dnešním. Jdeme už rovnou na představení jednotlivých skupinek. Takže skupinka číslo 1 je zde, jedná se o 10 mincí, alias pentaklu, a této říkám, že tam je rodina s bránou. Vy, co posloucháte na podcastech, ahoj, moc vás zdravím. A proč říkám, že to je rodina s bránou, 10 mincí a rodina s bránou? Protože tady ta vavřínová ratolest mi právě bránu připomíná. Skupinka číslo 2 je zde, tady máme rodinu v domě, 10 pentaklů vyobrazenou jako rodinu v domě. A skupinka číslo 3 je zde, to je taková žlutá 10 pentaklů s mandalou, rodina s mandalou a lucerničkami, a máme tady i náčrt geometrického potom tělesa, které se používá v různých magických, nejenom magických, ale i silových rituálech. Tak, součást merkaby třeba a podobně. Pokud se nejste jistí, která skupinka je pro vás dnes ta pravá, tak si nyní zavřete oči, 3x se zhluboka nadechněte a vydechněte. Tento celý proces klidní vaše bujaré myšlenky a zajistí, že budete moci vnímat vnitřní hlas hlasitěji. Až oči otevřete tam, kam vám padne zrak, tak to je právě pro vás ta správná skupinka. A já už nyní přecházím na skupinku číslo 1. Jdeme na to, beru 10 mincí a rodinu s bránou. Vítejte, skupinko číslo 1, vy jste se vybrali kartu
desítku mincí, kde je rodina vyobrazena pod takovou bránou. My se na to dnes zaměříme. Schválně jsem vybral desítku pentaklů jako takové ujištění stability a pevnosti v tom turbulentním světě. Ještě než začneme, tak bych vám ráda řekla, že kotvičky dnes slaví 4. narozeniny a já rozdávám 30% slevu na mou e-knihu, což je takové krásné navázání právě na tento výklad nebo jakýkoliv výklad. Ta kniha se jmenuje Měsíc plný kouzel, e-kniha, a najdete tam kotvičku vlastně na každý den v měsíci v podobě výkladu psaného nebo afirmace. Slava platí do 21.3., takže si ji určitě nezapomeňte chytnout, odkaz vám dám do podpisku a samozřejmě skupinko číslo 1. Pokud máte nějakou zkušenost s tajemnem, prosím vás, nějaký nevysvětlitelný zážitek, tak se neváhejte se mnou podělit dole do komentářů nebo e-mailem. Zprávou na Instagramu. Dávám to postupně všechno dokupy, všechny historky čtu, sbírám a většinou se tak s těmi pisateli shodneme na tom, že to, co ten člověk zažil, se rozhodně těžko vysvětluje normálním rozumem a brzy už uvidíte první díl. Tak, dneska hodně povídám, takže jsem zvědavá, co se nám tady ukáže. Jdeme na to. A samozřejmě dnešní výklad je strukturovaný, takže se podíváme, jak to máte nyní ve vašem životě. Tady máme, co zažíváte teďka. No. Máme tady umírněnost, trpělivost, účel, potřeba vytvořit něco nového a vyvážit protiklady principů a osobností uvnitř, co se nám krásně ukazuje i v rámci této karty, té desítky mincí, kde máme 3 generace lidí, kteří nám předávají svoji moudrost. A cítím, že u vás, skupinko číslo 1, vy momentálně tu moudrost nějakým způsobem sosáte a vyvažujete to, co jste se naučili, odfiltrujete od toho, jak se chcete prezentovat. Takové, jak bych to řekla, takové hodně lámete nějaké generační věci, generační traumata. Já jsem na to téma natočila video, takové velmi jenom prostě vystavené na nějakém příkladě z naší praxe. Takže se určitě podívejte, jmenuje se to generační vzorce. Přijde mi, že vy jste přesně ti, u kterých se to láme nebo začalo lámat. Třeba s příchodem dětí vlastních, vnoučat, jo. A to je velice důležité pro to překonání té současné situace nebo pro nějakou výzvu v té současné situaci. Když se na to podíváme, máme tady na tu současnou situaci páže mincí, 6 mincí. A máme tady, dáme to sem, máme tady poustevníka. Co, o čem mě to mluví, je to, že vy jste se momentálně tak nějak zapouzdřili. A což vůbec nevadí, protože vy potřebujete tu vlastní sílu. Vlastní sílu, vlastní odhodlání k tomu, abyste ty věci udělali jinak. Jo? A proto jste radši zvolili vnitřní naplnění před tím lomozem. Pustíte si k tělu třeba jenom opravdu ty... Tomu se říká low maintenance, friendships, znamená to takový jako málo udržbový doslova. Kamarádství, kdy víte, že když se s tím člověkem vidíte po několika letech, měsících, týdnech, tak navážete tam, kde jste přestali. Není tam žádný dotazování, žádný nepříjemnosti. Zkrátka ten člověk je na vás naladěný a vy na něj a dokážete momentálně takto fungovat. Takže vy jste velmi momentálně uzavření, hodně studujete, hodně se léčíte vlastním přičiněním. Samozřejmě já, jak říkám, slogan je a naprosto tím žiju, spaní praktičná a magičná. Pokud řešíte nějaký zdravotní problém, vždy doporučuji kombinaci normálních západních lékařů, podpořený třeba nějakou alternativní léčbou.
Ale samozřejmě je to případ od případu, nedá se to celoplošně, ale právě toto u vás spatřuji, že si nacházíte i vlastní kořeny, mimo to je téma vlastně celého měsíce března. Každý pondělí já dávám různé otázky, které nás pomohou vlastně zakořenit. A když si všimnete, tak zde i zde máme ty ratolesti. Máme ty prodloužené větve. Ať už jsou to naše děti, nebo jsou to naše vědomosti, to, co předáváme dál té generaci, to, co po nás zůstane, tak hodně teďka řešíte i kořeny. Můžete řešit hodně bydlení, můžete řešit právě studium, dovzdělávání se, atestační kurzy, rekvalifikace, ale jak jsem říkala, i to vlastní životní poslání, naplnění. A jde vidět, že toto vše, to uzdravení na všech úrovních, nebo primárně tady spatřuji fyzické, ale hodně právě i to, co předáváme dál, třeba v naší DN, pardon, já se dneska do toho drcám úplně, takže jde vidět, že tady my, když se něco takového děje, tak vnímám to, že ten člověk se snaží něco setřást nebo někoho setřást. Snaží se ty věci dělat opravdu jinak a může se cítit nezralý, nepříjemný nebo prostě absolutně netuší, co dělá. A je to naprosto v pořádku, protože vy děláte něco, co jste v životě nedělali a neočekává se od vás, že to bude perfektní. To nikdo po vás nechce, kromě třeba vás, ale já vidím, že vy se zbavujete i toho násnosu perfekcionismu. Určitě jste mě slyšeli, že říkám, že já jsem přeučený perfekcionista, co mě přeučili děti. A jde vidět, že to hodně vnímáte. Přijímáte i jinou fázi života, přechod, ať už se u vás vybaví cokoliv. Opravdu i zakořenění jiné, třeba bydlení, změna práce, povolání. Učení se něčeho nového, to je to, co teďka řešíte. Může toho být na vás moc a proto jste zvolili, že vaše světlo bude zářit. A už nechcete, aby to světlo přestalo zářit nebo se zmenšovalo vůči tomu, kdo si co myslí ostatní. Už jste v té fázi, mě už to je jedno, ale ne takový ten vzdorovitý, z toho vzdorovité jedno, ale takové to, kdo mě pomlouvá, kdo mě chce pomlouvat, tak mě stejně pomlouvá. Kdo chce o mě mluvit za mými zády, stejně to dělá. Já s tím nic neudělám a soustředím se primárně na sebe. Takže pojďme se podívat, to, co u vás cítím obrovské jako rozkvétání. I co se týče právě té rodiny, uvědomování, omluv, možná se třeba více omlouváte, nebo vyžadujete od někoho omluvu. Omlouváte se za své činy, za to, že nyní byste to řešili jinak. Hodně cítím komunikaci. A vlastně všechno to jsou velmi zemité energie. A jsou to energie postupného, pomalého, něčeho stabilního. Možná ne někdy úplně jako strandovního, protože některé z těch věcí jsou vážné, ale vy umíte tam dodat tu jiskru, tu lehkost. Podíváme-li se na to, jak tady tohle všechno, co nyní zažíváte, možná ten přehlšel těch věcí a ta vnitřní cesta, takový to, jak si říkáte, jak já to skloubím, jak já nechápu, co se děje, jak já to udělám, tak pojďme se podívat, jak to všechno dopadne, jaké povzbuzení vám mám předat, jo? Tak, tady máme tady nechte život plynout kupředu a najděte v sobě autoritativní energii. Autorita, pokroky, otec. To je téma, které já tady hodně vnímám u vás, protože i zde máme ve středu muže, tady nalevo máme muže a jak určitě znáte, že levá strana bývá primárně ženská, ale my ji máme tady nalevo, takže je dost možné, že vy jste dřív a ženskou napravo, že vy jste možná dřív byli hodně, snažíte se třeba přeučit, právě proto tady byl ten přechod z té autoritativní mužské energie, která furt jenom něco dělá, vlastně celý svět funguje hodně podle těch mužů. A ten ženský rytmus tomu ne zcela odpovídá, tak vy se to snažíte i s těmi mincemi, které jsou zde všude naznačené, změnit a přijmout a pracovat s tím cyklem a cyklem života obecně. A tady ta karta z té autoritativní energie, co já tady cítím, je to, že možná teďka řešíte vztah k tatínkovi, pokud ho máte nebo nemáte, a zároveň vztah k tomu, že už nemusíte být máma i táta třeba dohromady. Už si uvědomujete, jak
tady ty polarity fungují v tom vztahu a co tady cítím konkrétně, pokud momentálně řešíte studium nebo práci, tak tady ten výsledek té vaší práce nyní bude hodně záviset na tom, jaký si zvolíte postup. Jo? To bych tady chtěla říct, že bude potřeba zapracovat na tom postupu, aby ten výsledek byl takový, jaký vy si přejete. Teď mě tady ještě napadlo, že můžete chodit pro moudra k někomu staršímu, zkušenějšímu, nadřadnějšímu pro vás v uvozovkách, tím myslím třeba služebně. A další, jak to tady máme s výsledkem? Ano, přesně tak, ten výsledek. Vnímám, že tady může být hodně podpořen, aby vše došlo takovému výsledku, jaký vy jste přijete. Tak tady vnímám, že by bylo vhodné ho podpořit kamarádkami nebo okruhem lidí, kteří vás nějakou podpůrnou sítí. Jo? Takže bylo by vhodné si tu podpůrnou síť vytvořit, pokud ji nemáte. Vyzkoušet to. Zároveň vám na pomoc může přijít opravdu někdo, koho znáte už delší dobu. Já tady cítím právě nějakou tu kamarádku, pokud jste žena nebo kamaráda. Nějakého známého, o kterém jste si mysleli, že by vám nikdy třeba nepomohl. A nebo je to takový ten člověk, se kterým se vidíte fakt jednou za uherák a stejně máte o čem mluvit, jste na sebe naladění. A spíš se předávají ty moudra ty duše, že se to cítíte, jo? Takový to, a že to je ten váš kmen. A to je přesně ono, jo. A ten výsledek bude hodně záviset tady na těchto faktorech pro vás. A cítím tady, jak mě to furt nutí se smát a mít to takový jako v lehkosti. Navíc tady máme dva poháry, tady všude ty mince. Tak mě to jako nutí k tomu, aby ten člověk to mi připomíná jako tu rybičkovou, snovou a někdy i těžkou energii. A stejně jako tady, tak aby člověk to nebral pořád tak, jako že je to úkol za úkolem, jako to ten otec právě, jako ta autorita to umí. Ale právě zkombinovat to s tím, jako že o nic nejde, že ten cyklus máme každý jiný. A tyto dvě karty vám říkají, ten výsledek záleží na tom, jak se na to dokážeš poznat, jak to dokážeš umíš v lehkosti, jak dokážeš právě jít, jak dokážeš plynout kupředu. Aniž bys očekávala, jak to bude. Aniž bys si říkala, že prostě takový to, ten zákon zákon předpokladu. Že předpokládáte, vy můžete předpokládat, že všechno že bude špatně, ale zároveň můžete předpokládat, že všechno dopadne dobře. A to je přesně ten váš cíl. Vy se potřebujete uvolnit, usadit. Takže jak to všechno dopadne, závisí na vícero okolnostech a hodně na tom, jak vás podrží i ti kamarádi, kteří vám mohou v té dané záležitosti pomoct, nastartovat vás, vytvořit vám podporu, ale hlavně, a to je nejdůležitější, odreagování, aby vám furt nejela ta hlava. A ten výsledek, s tím výsledkem vám může opravdu pomoci někdo, koho jste už dlouho neviděli a bylo by fajn si o tu pomoc říct. Možná už vám na mysli vytanul nějaký člověk, tak přesně ho oslovte nebo spolupracujte. Jo? Může to být i skupina těch lidí. A bude ten výsledek záviset na tom, jak si vzájemně dokážete pomoci. Jo? Jak se vzájemně dokážete podržet. Něco důležitýho. Tak tady máte kartu, která hovoří o tom, že vy jste ten tvůrce. A co já tady hodně cítím, je člověka, který se prošel velkými úskalími osudu a i zdravotními. Možná jste se vyléčili z nějaké nevyléčitelné nemoci, kterou my takto jakoby charakterizujeme, i autoimunitní nemoci, to mi připomíná i tady ten strom. A vy jste to dokázali. Opět tady máte symbol kola. Můžete se naladit na svátky kola roku, ale i symbol toho, že věci plynou v cyklech. Na výsledek pro vás je důležitý, všude máte ty kola. Je pro vás důležitý i v tom, že si uvědomujte, vystupujte, nalejte se na to, že něco podobného už jste dělali. A chcete nebo nechcete, aby to dopadlo stejně. Pro ten kýžený jiný, nový výsledek je tady zapotřebí vám karty radí učinit to, co už jsem zmínila. Ale hlavně nezapírat v sobě to světlo, tady ho máme v podobě toho poustevníka, a začít tvořit to, co tvořit chcete. A pokud bychom se tady ladili už na nějakou trošičku
jak to říct, kvantovou strunku, tak bychom se bavili o tom, jak frekvence se třeba ladí. Jo. A nechci tady mluvit o tom, že se přitahujete do života ty věci a že prostě máte takové lidi, jaké máte kolem sebe. Jenom je to o tom, tato karta vám říká, zamysli se nad tím, koho ve svém životě opravdu chceš a jak dokážeš tvořit ten svůj život. Jak teďka, protože máš šanci to udělat jinak a změnit, jak to chceš. Ten výsledek dopadne tak, jak ty si přeješ. A nezapomeň na to, jaké přání to je. Důležitá informace, co doopravdy chcete za ten výsledek. Versus, jaký potřebujete. A pokud tady mám předat ještě nějakou radu, máte tady to vedení, to máte právě i v tom tvůrci, nastal čas, abyste využili svých vůdcovských schopností, postavili se do čela, lásky plně vedli ostatní. Protože to, co nám tato karta říká, je o tom, že vy se potřebujete postavit nějakému váku, nějaké amébě ve svém životě, skyle nebo charybidě nějakým obrovským příšerám. A říct jim dost. Já tě nechci. Já teďka vstávám a dělám věci, které chci ve svém životě. To je ta autorita. Buďte autoritou ve svém životě. Autorita, co mě tady teďka ještě jde, je informace o tom, že máte naciťovat nejenom to, kdy a jak se vám dobře tvoří, nebo píše, nebo nějaké sebevyjádření tady pro vás je velmi důležité, ale to vedení, které máme zde a zde, znamená i toto své umění, nebo to, co chcete předávat dál, tak začít aktivně dostávat do světa jakýmkoliv způsobem, třeba o tom mluvit, hledat semináře, psát si blog třeba, jo, nebo napsat, dokončit tu knížku, ale je potřeba to tam dát a to i je součástí toho výsledku. A zároveň ta informace, která mi tady šla, je, už nebuďte, už se nehrabte v těch amébách, už to utvořte tak, aby to mělo tvar, to je to nejdůležitější. Jo, tak. To vedení a ta sebedisciplína a to tvoření souvisí právě s tím nadužívaným termínem sebelásky, který já tak nerada používám, ale jde o to, že forma sebelásky je i disciplína. Ne disciplína, já tomu říkám rytmus, protože disciplína to je, kdybyste cvičili nějakýho, já nevím, drezuru dělali. Alespoň v tom ladění, které já vnímám. A je proto důležité si vytvořit i cyklus, kterým budete vzájemně čerpat. Nevysilujte se zbytečně, není to potřeba. Jo. Tohle všechno jsou informace, které teďka dnes proudily skupinku číslo 1. Cítím trošku, že mám takovou lehčí hlavu, takže těch věcí tady bude hodně. Je to výklad kolektivní samozřejmě. A určitě si ze všeho vyzobejte to, co s vámi ladí. A vždycky si to napasujte do vaší situace. A já vám moc krát děkuji za vaši přízeň, za to, že jsme tady spolu byli a mohli tento výklad zprostředkovat. Moc si toho vážím a budu se těšit zase na vás kdykoliv příště. Tak ahoj a posílám krásný, laskavý a láskyplný den. Ať se daří, mějte se kotvičkovi. Ahoj, skupinko číslo 2, vy jste se vybrali tady 10 pentaklů, jak je rodina v domě, vítejte. Ještě než začneme, ráda bych vám řekla, že dnes na Den svatého Patrika slaví kotvičky 4. narozeniny a já rozdávám 30% slevu na moji e-knihu Měsíc plný kouzel, kde najdete na každý den v měsíci afirmaci nebo psaný výklad. Sleva platí do 21.3., takže ji nezapomeňte chytit. Je to takový můj první dáreček pro vás, ještě bude jeden. A samozřejmě skupinko číslo 2. Pokud máte nějakou zkušenost tajemném, nebo nějaký nevysvětlitelný záležitek, tak mi určitě dejte vědět do komentářů či na e-mail. A odkazy jak
na e-knihu, která je krásným navazujícím dílkem právě k výkladu tady kolektivnímu nebo potom osobnímu výkladu, tak najdete stejně jako odkaz na to, kde se můžete se mnou podělit o ten váš zážitek. Klidně ho můžete i napsat i dolů do komentářů. Najdete právě v popisku. Takže, co říkáte, jdeme na to. V dnešním výkladu se budeme zabývat tím, jak to všechno vlastně dopadne, jaké jemné pohlazení a povzbuzení nebo uštění na vaší cestě vám chci předat. A samozřejmě výklad je strukturovaný. Zvolila jsem 10 pentaklů jako takovéto pevné, stabilní zázemí, takovou tu radost, ten hygge pocit na duši. A nyní se podíváme, jak to máte v životě teď. Tak, máme tady lva nebo sílu. Otevřenost cíle a harmonie. Otevřete srdce pro harmonii a rovnováhu v určitých směrech života. A potom, jak to máte, teď máme 7 pentaklů, 5 pohárů a milence. Tak jde vidět, že jste nějakou dobu dávali do vztahu hodně věcí, hodně emotivní podpory, síly, energie a nyní jste se dostali na cestí. A tato vlastně i ty milenci pro nás mohou znamenat i to, že jste zžili nějaké dlouhé období života, kde jste hlavně vyživovali něco. A může to být vztah a může to být třeba nějaké studium nebo nějaká práce, může to být forma rodiny, může to být i nějaká záležitost, že jste ji neustále nosili. Jde vidět, že dlouhou dobu se nic nedělo, že neustále jste čekali na výsledek a potom jste se potřebovali už jako říct rozhodnout, dostat, protože to rozcestí, na kterém jste se nacházeli, už nebylo dlouhodobě udržitelné. Věděli jste, že tam ve vás něco neladí. Tak momentálně tady může vzniknout pocit takového rozlití, rozlitých pohárů, pláč nad rozlitým mlíkem a zároveň takové smutno za tím, že ta věc trvala velmi dlouhou dobu a nic z toho nevzešlo. Možná se ještě stále nacházíte, třeba jste si dali pauzu nebo jste něco přerušili a momentálně se nacházíte v takovém tom čekacím období, v tom váku a máte právě pocit takové prázdnoty. A nebojte se, máte nyní příležitost, možná na to se ptáte, jak vám bude, jak se budete cítit, jak se ta daná věc vyvrbí. Třeba jste přerušili právě studium nebo jste tady mohlo dojít i, jak tady máme tyto karty, třeba k nějakým závažnějším zdravotním komplikacím, třeba v těhotenství a mohlo tady nastat nějaké právě nepříjemné vákuum po ztrátě vztahu nebo nedej bože miminka a po ztrátě někoho milovaného doslova z vaší rodiny. Takže nyní se potýkáte s těmito těžkými emocemi, s touto těžkou situací. Pokud je to tak, tak jenom vám chci říct skupinku číslo 2, že mě to velmi mrzí a není to vůbec jednoduché. A zároveň ty karty nám tady říkají, že nyní už nastává čas, nebo pomalu bude nastávat čas, kdy ty věci se začnou zase trošičku hýbat. Tady z té stability, z té stojaté vody, opět ten lev přichází, ta vaše vnitřní síla se ozývá a chce vám opět vlít novou mízu do žil s přibíhajícím jarem, pokud se koukáte v době, kdy výklad je veřejný a chce vám ukázat tu cestu, chce vám ukázat, že ty hory dokážete zdolávat i dál, protože máte něco, co spousta lidí obdivuje. A to je vnitřní síla a odhodlanost. A ve výzvách, možnost spatřovat ve výzvách nebo v těžkostech právě ty výzvy posunout se dál. Takže jenom vám chci říct, že jste neuvěřitelně silní, skupinko číslo 2. A věřím, že to, co jste zažili nebo zažíváte, by spoustu lidí položilo na lopatky. Avšak vás ne. Možná jste lvice doslova slunečním, měsíčním nebo ascendentem.
a bojujete jako mámy lvice. Podíváme-li se na ten výsledek, který nám ty karty chtějí předat. Máme tady Vyselce, protože to nějak už naznačují tyto karty, které nám říkají, že zastaralé vzorce se mění a musí změnit a máte se otevřít pro změnu. Jenže to se lehko říká. A tady na vás je. Cítím tady, že budete dostávat možnosti na těch věcech pracovat a otvírat a vyhledávat, ale možnosti a ty věci zkoušet. A vždycky tady se cítíte velmi sami, ale já cítím, že tady k vám někdo k té ruce, tady máme dokonce i ruku, bude a je. Někdo tam bude, kdo vás může podržet, nebo kdo vás obejme, a nebo vám řekne nějaké hezké slovo a dokáže vám pomoci v té dané situaci, nebo jenom tím, že tam je. Podíváme-li se ještě na ten výsledek, tak ten výsledek bude záviset na tom, viděli jste tu mužku tady, to je taky znamení toho, že je něco, že něco potřebuje tu změnu, že něco potřebuje vyvětrat, provětrat a dodat tam nový náhled, přesně jak tato karta Vyselce říká, že nyní ty věci budou velmi postupné a bude potřeba se na to podívat jinak, jinýma očima a po těch vašich zkušenostech. To ani jinak nepůjde. A přesně jak tyto dvě karty nám ukazují, tak možná bude potřeba nějaké další vedení. A možná bude potřeba, pokud to tak budete cítit, dát se do nějakého studia, porosit někoho, nebo se přihlásit do něčeho, nebo já nevím, ale najít někoho, kdo vám pomůže k tou cestičkou kráčet. A může to být psychoterapeut, může to být nějaký coach, nějaký mentor, pokud s tím souhlasíte a souzníte. Ale může to být i naladění se na to, co vám vždycky dělalo dobře, nacházení těch vlastních kotviček, uvědomování. Tak a zajímavá věc se stala, protože se mi zaplnila kapacita a což se mi vůbec nestává a pro mě je to indikace toho, že u vás mohla být taky zaplněná kapacita v tom vašem životě a bude potřeba to právě trošičku s tím jarem udělat takový jarní úklid a odlehčit to. Jarní úklid doslovný, darovat věci, vyčistit to, provětrat, ale i právě taková nějaká vnitřní inventura toho života. A nehledě na to máte tady tuto další kartu, takže ten výsledek bude záviset nyní na tom, jak moc se dostanete do toho vedoucího postavení, jak moc se opřete. A opět tady dělám takový oslý můstek ke skupince číslo 1. Víte, že když mě sledujete delší dobu, že skupinka číslo 1 a 2 bývají provázané, je tomu skutečně tak i v tomto případě. Zkrátka vy jste vyzýváni opět jít do toho vedení a změnit to zastaralé věci a ten výsledek toho, jak to dopadne, nebo to, co cítíte, že s vámi neladí. Tak výsledkem toho je, že je potřeba se takto dostat, naskočit na toho koně a doslova udělat ty věci, zmáknout to, před čím stojíte. Hodně mi tahle karta padá, když ke mně chodí klientky, které dělají třeba nějaké závěrečné zkoušky nebo píšou ty diplomky, bakalářky, dizertačky a já říkám, to je přesně ono, teďka už není čas na hrdinství, je potřeba se do toho pořádně opřít a dotáhnout to do konce, prostě get shit done, jak se říká, a udělat to a nedávat si tam žádné, neházet si žádný klacky pod nohy, omezit všechno na maximum, v tom slova smyslu, omezit všechny distrakce a všechny destrukční vlivy na maximum a naskočit a jet a prostě nenechat se ničím a nikým převálcovat. Taky cítíte, jak mě stoupla energie, jak mluvím více energicky, je to skutečně tak, cítím právě z toho ten nárůst toho momenta, to, že se valíte jako dělo koule a nic vás prostě a nikdo hlavně vás nezastaví, skupinko číslo 2. Tady z toho
z vadlého listí najednou je prostě boss baby, jako doslova, jo. A která jede, má svůj styl, ví, že dokáže úplně všechno. A to je ten výsledek. Přijde mi, že u vás ta cesta je tím výsledkem. Ten způsob, jaký k tomu přistupujete, je ten výsledek. A to důležité, co vám mám předat, přesně, poet. Prostě čapněte to do ruk, jo, a jeďte. Prostě nenechejte se pohltit, nenechejte se nikým a ničím zastavit. A hlavně to číslo 7 krásně nám koresponduje právě tady s tím vozem. Takže prázdniny, červenec, období raka, červenec, to je přesně ono. A hlavně vy nyní už jste po vyzývání do toho, abyste říkali pravdu. A říkali hlavně sami sobě a říkali i těm ostatním. Nemusíte mít takovou tu pravdu, která někoho zraní, můžete to říkat kulantně, ale budete si stát za tou svojí pravdou. A hlavně tady hodně vnímám, že vy jste velice moudří, vidíte ty věci s přesahem. Možná teď jenom jste měli nějaké zamlženo, nemohli jste se tam dostat do té svojí energie, protože tady byly ty nánosy těch věcí kolem vás, ta ameba. Nemělo to ten tvár. A nyní už i ve skovence číslo 1 pořád tady slyším porastu skilu a charybdu a jeďte. To je přesně ono. Vy máte dary, využívejte je, ale v tom slova smyslu, že dary toho, že vidíte za oponu, vidíte dlouhodobě, uvažujete dlouhodobě, můžete tady mít nějaké vlivy třeba i střelce. Hodně tady vnímám blížence, komunikativnost, vyjadřování, vyprávění těch příběhů. To je pro vás nyní velice důležité. Dávání hlasu sama sobě a svému vlastnímu příběhu. Chtěla jsem tady ještě něco říct. A vnímám tady i možnost dostat se za oceán, jet na nějaké zaoceánské lodi, utéct od všeho, jenom proto, abyste se postavili svému vlastnímu strachu a mohli mít dodat si tu energii. Ještě jsem říkala nezranit tou pravdou, myslela jsem to nezranit slovy, pravda vás nezraní, ale ta slova, tím, jak to podáte, může toho druhého zranit a já vnímám, že vy už jste ve fázi, kdy to neděláte schválně, zištně, ale kdy už si stojíte za vlastní pravdu a jste schopni kulantně komunikovat. A dále se tady podíváme na radu a to je vítězství, takže jestli chcete nějaký výsledek, tohle je přesně on. Archanděl Sandalfon. Vaše modlitby byly vyslyšeny, nestrácejte víru. Opřete se do toho, naskočte na toho koně, možná máte doslova i nějakého. A prostě jeďte napříč, osvoboďte se, buďte sami sebou a nedávejte energii tam, ne kde se vám to nevrací, ale tam, kde cítíte, že to je ta černá díra. Vy se nyní máte obklopovat ne nočními můrami, které táhnou ke světlu, ale světluškami. To je vše, co já pro vás dnes mám, skupinko číslo 2. Držím vám neskutečně moc palce. Bylo mi obrovskou ctí pro vás dnešní výklad zprostředkovat. A samozřejmě, protože je to výklad kolektivní, vyzobejte si prosím prosto tu svoji zprávu pro sebe, to, co s vámi ladí a rezonuje. Tam to potom krásně zapadne do té vaší a krásné cesty. Já vám ještě jednou moc krát děkuju za váš čas, za to, že jsem pro vás výklad mohla zprostředkovat. Bylo mi ohromnou ctí a určitě mi dejte vědět, jak s vámi dnešní výklad rezonoval nebo co momentálně řešíme, ať se v rámci komunity můžeme podpořit. Posílám krásný, laskavý a lásky plný den a mějte se kotvičkově. Tak ahoj zase u dalšího výkladu. Ahoj, skupinka číslo 3, vítejte, vy jste si vybrali tady tu žlutou kartu desítky pentaklů s mandalou, kouskem merkaby a nádhernou rodinkou a lucerničkami, perfektní. Já jsem schválně pro dnešní výklad zvolila právě desítku pentaklů, aby nám připomínala to stavební součást té společnosti nebo toho vlastního zázemí, vytváří ten hygge pocit na duši, komfort v nás samotných, ale i v našem prostředí. U vás, skupinko číslo 3, cítím takový změnu oproti skupince číslo 1 a 2. Cítím tady, že skáčete do té nové
reality, do toho, co vy si vytváříte, skáčete do něčeho doslova nového a možná mě k tomu poňouká právě i ta žlutá a červená. Tak nějak mě to nahrává na to, že možná byste si mohli vyzkoušet moji meditaci, která je zdarma, jako je pro vás jako dárek. Červená a oranžová, kde se ladíme právě na první dvě čakry. S tou žlutou mě to k vám jde skupinku číslo 3, takže už jste schopni a chcete se sebe vyjadřovat bez zástěrek, bez mlžných opon, bez nějakých kouřových clon, takový, jaký jste, jaký jste. A cítím tady pro lidi, kteří milují svoji rodinu nade vše, jsou takový home buddies, takový lidi, co jsou rádi spolu a nepotřebují ty další interakce těch lidí. Nestejte se za to. Nestejte se za to, že se máte dobře. Jo. To je téma, který jsem teďka řešila právě třeba i na osobních výkladech. Klientka, jsme si v komunikaci dávali vědět a ona říká, hele, já se vlastně stydím za to, že se mám dobře, protože cítím, že mi to lidi třeba i závidí. A já říkám, nestyď se za to, ty nezodpovídáš za ty další lidi, jak budou reagovat. Za to nikdo nenese zodpovědnost a nikdo za to nemůžete ovlivnit. Můžete ovlivnit pouze to, jak vy se cítíte a vaše vlastní pochody, interakce, volbu slov a tak dále. Takže cítím, že to u vás bude docela výživné, skupinko číslo 3, ještě než se rozjedu. Tak bych vám ráda řekla, že dnes na den svatého Patrika, juchu, slaví kotvičky 4. narozeniny a já rozdávám jako takové poděkování slevo 30% na můj měsíc plný kouzel, což je e-kniha, která krásně doplňuje jakýkoliv osobní výklad nebo třeba navazuje krásně právě na tento kolektivní výklad a najdete v té e-knize výklady a afirmace na celý měsíc. Ta sleva 30% platí pouze do 21.3. Takže si ji nezapomeňte chytit, odkaz najdete v popisku a samozřejmě pokud dnes budu něco říkat a vás to tak krásně naladí, tak nezapomeňte, že u mě najdete více takových těch věcí, kde můžete jít do hloubky, u mě na webových stránkách meditace, ochutnávku a týdne plného kouzel, respektive měsíce plného kouzel v podobě týdne plného kouzel, nebo třeba i měsíčník můžete odebírat, nebo třeba další e-knihu a tak. Takže se tam určitě koukněte. A samozřejmě, pokud máte nějakou zkušenost s tajemným, prosím, nějaký nevysvětlitelný zážitek, neváhejte se se mnou podělit. Všechno sbírám a už brzy se dočkáte prvního dílu. A stejně tak pro vás chystám ještě jeden dáreček k tomu krásnému 4. výročí. Takže ta sleva je takový první. Jdeme na to. Tady cítím hodně právě takovou energii, nejenom uzemňující, ale i takovou neagresivní, kromě toho, že opět tady máme rituálku červenou na hojnost, cílu a odvahu, tak s rituální svíčku, kterou jsem pro vás zvolila, tak stejně tak tady cítím uzemnění, upevnění a jasnost. A takové, to jsem já, vybírám si, co chci. Ale to jsem já a vím, můžu důvěřovat tomu flow toho života. Nebojím se, dokážu interagovat se spoustou s velkým řádkem lidí. Některé si pustím k tělu, některé ne a je to fajn, je to ok, ale primárně jsem tady pro ty lidi, které nosím v srdci. Může to být vaše pokrevní rodina, může to být ta světelná rodina, ty lidi, ty blízké dušičky. Takže stejně jako všechny výklady, tento je strukturovaný. Pojďme se podívat na to, jak to máte teď. Jasný, máme tady blázna, svoboda, nezávislost, tvořivost. Otevřete se novým možnostem, nebojte se neznámého, skupinko číslo 3. Já věřím, že se nebojíte. Teď je to spíš o tom, že budete jako oříšek otevírání postupně a vystavování novým věcem. Za prvé a poprvé je to vždycky nepříjemný, když takhle člověk má tu expozici k něčemu novému, protože je to věc, kterou ještě nezažil a potřebuje se v ní najít komfortně, hezky si tam sednout. A taky tady cítím možnost těhotenství pro někoho nebo odtěhotnění v rodině.
bylo tady potřeba, aby se i to vajíčko tak nějak jako sedlo, nebo ty rodinné poměry, to mě tady jde. Máte tady mírnost, jasně, čau střelci, to je úplná jasnačka. Šestka holí, neuvěřitelný, já se vůbec nedivím. A jsou, takže já tady dneska nemusím ani bejt zase. To si můžete už krásně z toho skupinko číslo 3 přečíst sami. Ale to, co chci říct, je úžasný, je to perfektní. Vy se teďka ladíte na sebe. Ono to třeba teďka úplně perfektní ještě není, protože to nový a neznámý je zkrátka nepříjemný. A když vám toto říká, možná na mě koukáte jak tele na nový vrata, ale poslechněte si mě. Jde o to, že vy nyní jste potřebovali shodit nebo schazujete ve všechna břemena. Uvědomili jste si, že nejste pro všechny, neladíte se všemi a víte co? Ono to naprosto nevadí. Ten svět je tak široký a tak objemný, že každý si najde to svoje. Jde vidět, že tady došlo k nějakému smíření, respektive co tady cítím, pochopení toho, že to jste zkrátka vy. Že třeba vám funguje pracovat každý den, nebo jste výkonní každý den, anebo třeba taky ne. Chcete si třeba každý den psát deník, anebo taky ne. Že na vás, a teď jestli nevím, jestli jste to slyšeli, mě tady zakapala vzadu voda a to znamená, že se něco očišťuje. Slyšíte to? Něco se očišťuje, venku za okny úplně nesmírně moc prší. Takže pokud vy budete chtít využít tu sílu těch živů, tak právě ten déšť je na to, že z nás smívá nánosy starého, nepříjemného, ale i takových těch reziduí od těch ostatních lidí. A podívejte se, vy tady máte na všech těch kartách, které já jsem teďka vytáhla, tak tady máte náznaky nějakých andělských křídel, nějakého povýšení. Jste si uvědomili, že jenom potřebujete vyrovnat, že nepotřebujete se předělávat, ale spíš se pochopit, jít si cestou sami k sobě. A jde vidět, že to, co děláte, se vám neskutečně vyplatí. Vy jste na dobré cestě k dobrému výsledku. A to myslím tak, že k výsledku, který s vámi ladí. Že to není výsledek, který udělala společnost a jak by to mělo být. Ale jste zažeháváte jiskru sami sobě. A to, že fandíte sami sobě, jste svojí největším fanouškem, fanenkou. A to neznamená, bohužel tady v Česku a v Slovensku je to vždycky o tom, že člověk má třeba nos nahoru nebo že je sobecký. Vůbec ne, vy takový vůbec nejste. Vy akorát jste se rozhodli následovat to volání vlastní duše. Máte tady i soud. Vy už si na nic nehrajete, vy už zkrátka jedete, rostete. Je to dnešní výklad je velmi takový osvícený, pokrokový, možná i s těmi energiemi toho jara, pokud koukáte v době, kdy tento výklad je živý, tak nahráván. Ta živost se probouzí i ve vás. Cítím tady obrovský třeba, jste se rozhodli jako detox, jo? Zase je to takové nadužívané slovo, prostě zprofanované, stejně jako sebeláska. Ale vy jste se rozhodli tady být pro sebe, abyste to mohli dávat těm ostatním. Nalít si vlastní pohár, dolít si ho, jo? Hodně. A to je přesně ono, skupinko číslo 3. A hodně osvobození, lehkost, takový, co si kdo pomyslí, tam není. Je tam, co udělám já pro sebe. A cítím tady, že jste na té cestě, že to chcete předávat dál. Chcete to dávat těm lidem, kteří vás cítí. A ne, že to je reciproční, ale protože chcete, protože to cítíte. Chcete to dávat lidem, zvířátkům, hodně mi tady jde, němým tvářím, lidem, kteří se o sebe nedokáží třeba postarat, jenom proto, že víte, že to tak má být. A zároveň už máte ale i ty techniky na to, jak zpátky získat energii, na to, aby už vás to nevysávalo. Postupně se to učíte. A umíte říct, že to není pro vás, že takhle to nefunguje. Máte jiné představy, jiné podmínky. To je jako dost wow, jo. Takže pojďme se podívat, skupinko. No a jako jsou ty, jo. Já jsem chtěla říct, jak to jako bude, jaký bude výsledek. Máte tady znovu zrození, vnitřní volání, rozřešení, takže to dopadne prostě dobře. Pozor na rychlé soudy a hodnocení. Změny v rodinném životě se blíží a tady právě cítím nějaký přírůstek. Jo, nějaký takový, i to, že ty lidi vám
fanděj. A ta, říkám, ta rodina může být pokrevní, ale nemusí. Můžou to být právě ty lidi, se kterými se cítíte jako rodina. Máte je, fandí vám. Už te, máte takové lidi, kteří se vzájemně podporují. A pokud jste sami, protože tady máme hodně, že můžete být sami, stejně jako ve skupince číslo jedna, tam byl poustevníček, tak vy to děláte pro sebe, abyste měli tu hodnotu, abyste mohli tu hodnotu opravdu s láskou předat dál té společnosti, vyrovnat ten balanc v tom, co jste, co vám někdo předal, tak, takový jako to, no. Já vždycky ráda říkám, když děláme něco s dětma, někomu dáme třeba kytičku, nebo jdeme do nějakého obchůdku a donesem tam někomu nějakou dobrotu třeba tady. A tak já vždycky říkám, a dětem se to moc líbí, děšťátkům, a vždycky říkám tomu člověku, je, to by bylo fajn, kdybys takhle hezky mohl třeba dneska nebo zítra předat zase ty dál něco, nějakou radost. A bychom si to tak mohli třeba předat, až to ucítíš samozřejmě. Já cítím, že to je, to jste vy jste ta hořící círka a nyní ty unáhlené soudy už nejsou to vaše. U vás je ta změna v rodinném životě, ale i to rozřešení, i to vnitřní volání, které už nedokážete udržet. Už je to na spadnutí a vy jste ta círka, která je nyní zapálená a už budete jenom foukat a budete hořet pro to, co chcete. A ten výsledek, jako nezlobte se na mě, ale máte tady slunce, opět takové potvrzení toho těhotenství, ale i toho pozitivního výsledku. Otázky právě ohledně dětí. Takže pokud tam něco řešíte, třeba předávat ty věci dětem, jo, naslouchat nebo mladším posluchačům. Vy sama můžete být, pokud jste žena, máme tady i muže teďka, můžete být, pokud jste i muž a pracujete rádi v dětském kolektivu, žena, pracujete s mladými lidmi, kteří se k vám hlásí o radu, protože ví, že vám mohou důvěřovat. Jste bezpečný přístav a zároveň vás to naplňuje, vidíte v tomto hlubokou práci, tak to je taková pobídka, ten výsledek dál přiživovat, jo, tu cestu. Jo, devítka poháru, prostě absolutní vnitřní spokojenost, na ten výsledek je na jiné úrovni, než kdy byl, je to vnitřní naplnění, vnitřní štěstí. Poslechnutí vnitřního volání a takový jako tah těch divokých ptáků, kteří ví, že to mají udělat a neptají se na to kdy, ale neptají se na to kde, ale vnitřně ví, mají ten kompas a ví, kam jedou, letějí. Tak to je přesně ono, jo. Možná vás to i táhne někam. Možná vás to táhne i k tomu nosit jiné oblečení. To je ten výsledek, respektive ten výsledek, tady ten úspěch a ten vnitřní, to vnitřní naplnění podpoří všechny tady tyto věci, které zmiňuji. Něco důležitého. Starborn. Zrozenec hvězd. A co k tomu mám říct? Jde vidět, že jste pilíní vždycky. A nyní se vracíte, kdyby na tu vlastní planetu a objímáte tu vaši jinakost a přijímáte ji. A to je krásný. Tady tato karta nám říká i o vnitřním vrácení se k tomu vajíčku, které už je tady už po několikátý. Takže i to období Velikonoc pro vás může být velmi zajímavé a velmi přínosné, že se vám tam odhalit nějaké věci. A doporučuju, já se omlouvám, tady něco. Věřím, že to je jenom déšť, ale víte, jak to tady u mě chodí, že prostě ty vzkazy a energie promlouvají i skrze ten domeček, tak přesně tak něco podobného. Teďka cítím něco velmi důležitého. A cítím, že vy víte, no, už mi to lupe. Vy víte, co to znamená a to je velmi, je tam to naladění, sladění se s tou prapodstatou, kterou tady máte. To je přesně ono. Dejte mi momentík, já si jenom rušnu a hned budu u vás.
taky říkáte, že rožnete nebo že rozsvítíte. Dejte mi vědět, jestli jste mi rozuměli. A manžel se mě pořád dělá srandu. Tak a poslední nějaká rada. La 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 la. Dary od Boha. Archanděl Sandalfon, toho jsme měli, jestli se nemýlím, ve skupince číslo 2. My andělé vám přinášíme dary od vašeho stvořitele. Přijměte s otevřenou náručí. A ten dar pro vás je to vaše vnitřní poslání, které nyní objevujete. Vidíte, jak tady je naprasklé to vajíčko. Takže tam se to dere a dere na povrch. A krásně to rezonuje tady právě s tou kartou toho hvězdného zrozence. Wow, skupinko číslo 3, wow, tak to je perfektní. Dejte mi vědět, co třeba děláte, čím se živíte, kde cítíte to vnitřní poslání a naplnění. A samozřejmě, že výklady kolektivní, jak si z toho vyzobejte ty fragmenty, které s vámi ladí, protože pak ta zpráva má daleko větší účinek a přesah. A určitě mi dejte vědět, jak s vámi dnešní výklad rezonoval, dolů do komentářů. Já vám neskutečně moc děkuji za to, že jste tady dnes se mnou byli, že jsem pro vás výklad mohla zprostředkovat. Moc a moc si toho vážím a vidíme se zase u dalšího výkladu. Mějte se nádherně, posílám laskavý, lásky plný a překrásný den. A mějte se kotvičkově. Vidíme se zase příště, jo? Tak ahoj!